Čemu se čemu? Čemu se čemu? Nevíte, čemu se toto? Tobě. Proč mě? Teď si nějak zvážnila. No, tak to jsme my dva. Ne zas, opět. Dva rošťáci. To mi to upravuješ? Si myslíš, že se tam nebudeme vidět? Nemám pochyby, že se tam budeš koukat jenom ty na sebe. Myslíš? Já si myslím, že ne. Co to má nahoru? Když tam, čím dál to dám dál, tak mi to asi nejvíc věcí, jo. Zase mají víc věcí najednou.